Někde karneval, jinde zase masopust. V obci Bulhary a celkově na Podluží tomu říkají fašank a jedná se o jednu z tradičních oslav. Folklorní soubor Hrozének se tuto tradici snaží udržet již od roku 2003 a každý rok se do průvodu zapojuje spousta lidí v různých kostýmech. Od cikánky až například po klauna, kterého jsme se zeptali, jestli by nám nemohl vysvětlit, jak vlastně fašank v Bulharech probíhá. Fašank se pořádá každoročně u nás v Bulharech, je to vlastně konec zimy, mělo by po něm vlastně nastat svatý Martin, podle mě. Chodí děti v maskách, zpívá se po celé dědině, muzika k tomu hraje. No a jaké máte zastávky v průběhu toho průvodu? No, zastavujeme se hlavně na začátku Bulhar, na konci Bulhar, zastavujeme se u lidí, co takhle hlavně spolupracují s Hrozénkem, zastavujeme se u lidí, kteří nás chtějí pohostit, se kterými se nějakým způsobem i známe. A jak tyto slečny pomáhaly s organizací fašanku? Že vlastně vedeme Hrozének jako umělecké vedoucí, tak jsme samozřejmě děcka učili písničky, pomáhali jsme s přípravou těch masek pro děcka. My jsme taky v maskách, budeme tam hrát. Během průvodu obcí účastníky čekala nejedna zastávka, kde si zaspívali a jelikož byla zima, napili se teplého čaje nebo slivovice. Během jedné z těchto zastávek jsme poprosili pana Bedřicha Polu, jestli by nám nemohl něco říct o fašanku. Zdejší fašank se obnovil v roce 2000. A obnovil ho národopisný soubor, dětský národopisný soubor Hrozének. Do té doby vlastně tady fašank nebyl, protože někdy, já nevím, na začátku snad 70. let skončil. Potom se toho ujal tady ten národopisný soubor Hrozének, který to dělá každoročně. Děti rádi chodí za masky, s nima chodí v podstatě dospělí, chodí tady jak ženský sbor, potom chodí s nima mužský sbor Hurkačané, takže si myslím, že ta tradice je tady pěkně obnovená zase. No to je klobás, bratře v Kristu, milovaný farníku, děkujeme ti zbožili, děkujeme ti mnohokrát. Ahoj. Dávají nám lidi nějaký špek, nějaké ty klobásky, tak to se dává do kabele a to se potom udělá zase na čarodějnice, se toho peče nebo ohřeje se to pro ty děcka. Jo, potom, co máme tady nějakou to korunku, tak ta si předává vlastně do společné kasy, do dětského souboru a za to děcka někam jedou. Na to, že průvod začíná už v 9 ráno, končí poměrně pozdě. Tak je to po celé vesnici a je to nadlouho, no, tak počítáme, tady, než to obejdeme, tak kolem té 2., 3. hodiny bychom mohli končit, možná ve 4. No a jaké masky máte? Je, tak jsou tady tygříci, oslíci, králíci, čarodějnice, zajíčci, jo, je tady všechno, máme tady kravičku, sice není modrá, není to milky, jo, ale máme tady všechno, je tady zastoupené všechno. Bílý brázek, bude za mnou plaka děvča, pěkný jako brázek, hej, pěkný jako brázek. I když se tohohle průvodu zúčastňuje i spousta dospělých, děti mají z masek větší radost. Tak co to máš na sobě, mohla bys nám to nějak popsat? Mám na sobě košili, vestu, gatě a klobouk a jsem za ženicha. A koho to napadlo, že půjdeš za ženicha? Mojí ségru. Tak co máš na sobě za masku? Já mám na sobě za masku čaroděje. No a ty chodíš takto každý rok na fašank? Jo. A líbí se ti to? Ano, moc. No a nakonec jsme potkali i klauna s foťákem na krku. Tak co máte na sobě za masku? No měla bych být klaun, ale co z toho nakonec vylezlo, tak nevím. Jo, vypadáte jako klaun, no a proč zrovna klaun? Tak ze srandy. No a vidím, že i fotíte, tak jak se daří. Dobře se daří. Jako já fotím jak vždycky na každé akci, takže to je můj úděl. No a kolikátým rokem jste takhle na fašanku? No bych řekla od roku 2004. Tak to už je dlouho. Dlouho, no. Fašank v Bulharech není sice tak veliký jako například ve Valticích. Za to má své unikátní kouzlo.
Na lidech jde vidět, že v průvodu jdou pro zábavu a i když je teplota v mínusových bodech, nikomu to nevadí a fašank si i tak užijí. Yeah.